Nechtělo to je, za první jsem v bahně a za druhý se mi kolo zaseklo, utopilo v písku. Ještě to leží nápravou a to už bych možná mohl utáhnout. Takže pokus číslo 2. Bude vidět. Jo, BMW to zvládlo, ale ten vlek to asi nezvládne. Ty kráso, já jsem urval nápravu, to jsem ale čůrák. Dobrý, to mi povedlo. Tak jsem ho asi zlomil. To je debil. Tlumič, ha?